Sana ne gündet konu? Tabii Cana böyle. Cana. Ah, sen metin ama. Yapacağım vladim. Kusam bir tere bekle. Hoş geldin abun ne mami dnešto večer. No ale tak to jsou kapky, že jo? To jsou kapky, prosím. Mário, mrtvoli, mrtvoli nepotřebuju polštáře. Tak máme připravenou další scénku. Tak pojďte. Ty už tam můžeš jít. Já už tam. Takže jdeme na to. Co se nám válí v laboratoři tady? Tak pane kolego, pojďte, já jsem vám chtěl říct důležitou věc dneska. Tak co pane kolego? Já jsem pane kolego, já vás vítám. Jak to šlo v minulý epoše? Výborně pane kolego, všechno jsme zvládli. Já jsem potřeboval si vybrat dovolenou, jsem vám chtěl říct. To si mě dáte si já jsem hrozně unavený ze zachraňování světa a já tady... Vy jste unavený ze zachraňování světa? Všechny dokumenty, všechny... Věci, které jsou potřeba, jsou v počítači. Stačí vytisknout, je to na vás. Já vám důvěřuju. Beru si dovolenou dneska. Dovolenou. To je výborný. Ten, který tady celou dobu jenom sedí, tak si bere dovolenou. Ještě mi spadnou brýle. To je výborný. Ale tak se na to koukneme teda, co tady máme. Tak. Zadáme ratta. Tak. Jo. No, jak jsme čekali? Krize, že ano, jinak to ani nejde. Na nic? Z kořice. Proč je tady z kořice? Podíváme se do počítače. Jo, Aztékové. No, tak uvidíme. A já poletím. Tak a letíme. Jo, ta loď začíná být čím dál tím horší, tyjo. Lítám čím dál tím víc za stranu, asi bych to chtěl opravit. Ježiši. Tak, takovýhle přistání jsem fakt nečekal. A co se to tady děje? To je... Co to tady je? No, vidíte to. Co to děláš? On to pije? On pije krev? Počkej, prosím tě. Na, tohle bude lepší než krev. A nemusíš zabíjet lidi. A tohle mi dej, to vylej u někam. Naším úkolem bude taková ta klasická fáborkovaná. Nicméně, abyste se dostali k těm fáborkům, tak musíte vyluštit mapu, která vás zavede na místo, kde se dozvíte další věci. U těch úkolů vždycky bude někdo dospělej a bude vám říkat, co máte dělat a bude to korigovat a hlídat. Tak, asi takhle klidně na schodech, ať to nevidí nikdo jiný. Tady máte mapu a zjistěte, kde to pro vás začíná. Takže my vyjdeme buď tady? Tak tady na tom kopci, jak na se to jmenuje? Na dobrý cestě, myslím si, že mi můžete dát mapu. Za lávkou doleva. Co vám řeknu? Neřešte, cílu je lávka. 5, 4, 3, 2, 1, start! Tyhle chvíli se máte jenom dostat do cíle, jo? Nebo je do lesa. Do lesa. Do lesa. Vybíjeme z tábora a do lesa. Jo. Takhle jsme v cíle. A přes lávku. Jo. Jo. Podívej se na tuhle značku. Jsou stejný. Co to znamená? Není to plot? Nevím, jaký čas. Právě nevím, co to je zase.
Není tohle to třeba potok? Tohleto, není to potok. Takže se držte, 2 minuty do startu. Pojď, taky, jasný, já taky. Já to dám v žabkách, tak ty to dáš v keckách, je to tam. Připravte se, tak asi všichni do zavážení kaničky, upravíte si trička, kapuce a tak. Tak bychom začali. Tady máte mapu a v té mapě je cíl. V tom cíli ta hra vlastně začíná. Takže vy teď se musíte s tou mapou dostat do cíle a tam se dozvíte další věci a všechno to, co potřebujete, abyste začali. To je luční cesta podle mě. Podle mě tohle je ten, ne. Tak schválně, jak to hlavně nejstarší díl. To je jasná lávka. No. Tak můžeme jít na už. A to se my musíme dostat, jo? Stojíte. Už můžem? 6, 5, 4, 3, 2, 1. A tady máte mapu. V té mapě je označený cíl. Vy se teď musíte dostat do cíle a v tom cíli pro vás ta hra začíná. Zjistěte, kde je cíl, ať víte, kam teď máte běžet. Tady je brána. Skvělý, jste úžasný. Dali jste to, já vím. Maká auto! Já bych řekla, že je to spíš louka. Protože to je asi... Tady je cesta ven a tady je louka. No právě. To je vlastně louka. No takže tady to už být les. A jo, les. Jaký to bylo? Jaký to bylo? Jaký to bylo? Máte! Já jsem to radši přepadla, mi to nadiktovala, protože teď mají taky rozlučený. Přeskočit! Dobíháte, vy jste tady úplně zbyteční, celý oddíl chci vidět, tady jste úplně zbyteční. Až tady budete všichni, jinak jste zbyteční. Pojďte tady. Až sem. Nemusíte, až sem. Konec.